Ahoj, vítejte u mýho novýho videa a tentokrát to bude takový mini vlog z Řecka, z Rodosu, kde jsem byla teďko na přelomu července a srpna na dovolený. Natočila jsem tam teda pár záběrů a budu je komentovat tentokrát takhle za obrazovkou, protože já jsem ani neměla nějak chuť tam nějak extra moc natáčet, byly tam teda opravdu úžasný vedra. Průměrně tak 40 stupňů a o tom ještě budu mluvit, o té vlně veder, která potom způsobovala i požáry a tak. Tady už vidíme takovou plážičku, kde vládli moři a pláži kiteboardisti, takže se to tam opravdu vždycky odpoledne, když byl vítr, hemžilo různýma surfařema a kiteboardistama a tak. Bylo to takový zajímavý, protože to vypadalo chvilkama, jako kdyby bylo, poletovalo nad mořem spousta motýlků a bylo to fakt takový hezký. A tady vidíme záběry z Rodosu, kam jsme šli a tady se trošku teďko rozpovídám. A totiž, když jsem tam byla asi nějaký druhý, třetí den, tak jsme viděli, že najednou, to jsme zrovna byli teda u bazénu, asi jsme trošku chillovali po obědě a najednou slyšíme hrozně moc vlastně hasičských aut a viděli jsme právě jakoby za tím hotelem ohromný dým, tak jsem si říkala, že asi teda někde hoří a doopravdy z toho byl vlastně ten požár, který trval skoro až do odletu, takže nějakých prostě 5 dní. Bylo to zhruba, já nevím, tak do 10 kilometrů od hotelu a naštěstí jsme teda nemuseli být evakuovaný, nicméně ten požár byl teda jako, vůbec jsem to nezáviděla právě těm hasičům, ale ještě o tom budu když tak potom mluvit. No a my právě teda zrovna ten den, tak jsme chtěli vyrazit na Rodos, jeli jsme tam busem, měli jsme to zhruba 20 minutek od hotelu, takže to byla docela pohoda. No a já, když už jsem se chystala, tak jsem byla v koupelně a najednou teda blikalo světlo a vypadla elektrika. No prostě nebudu to nějak prodlužovat, byl takový mini blackout, že vypadla teda kompletně elektrika v tom našem rezortu. Naštěstí jsme teda odjeli normálně autobusem a pak právě už bylo vidět, že po té cestě, těch 20 kilometrů zhruba, se vůbec nikde nesvítilo a vlastně restaurace byly bez elektriky, všechno bez elektriky, což zase tak nevadilo, protože jak je vidět, tak tady mám právě záběry ještě ve dne. Nicméně nemohli jsme si tam teda dát ani nic k jídlu nebo tak, takže to bylo takový, že jsme si takhle prošli, to je jejich Old Town, úplně nádherný a božský. A opravdu to byl takový svět sám pro sebe, to tam opravdu obrovský. Já jsem sice na Rodosu byla, ale nebyla jsem v Rodosu jako v tom městečku. No, takže jsme se tam procházeli asi zhruba nějakou hodinku, hodinku a půl, 2 hodinky. A bylo to tam fakt obrovský, určitě by stálo za to tam strávit víc času. Ale my jsme teda nevěděli, jak to bude s tím blackoutem, protože jsme si teda chtěli dát něco třeba k večeři a tak. A bohužel to nebylo možné, byla tam teda všude tma. Tady je vidět právě ještě teda poslední záběr z Rodosu, protože potom už vlastně se nedalo točit, jak byla tma a nebylo nikdy žádný osvětlení, takže pár restaurací teda potom jelo na agregát, ale jenom chvilinku, dokud bylo světlo, takže naštěstí teda jel autobus zpátky, takže v 10 jsme dorazili zpátky, byla to taková atmosféra tím, že jsem četla blackout a bylo to takový, prostě fakt jsme nevěděli, co se děje. Pak jsme teda přišli na to, že to je těma požárama, který prostě se tam docela hodně rozšířili, bohužel i do toho Butterfly Valley, což mi docela mrzelo, protože jsme se tam nepodívali. Tady vidíme právě, jak i lítaly vrtulníky nasávat vodu do moře. Opravdu byly neúnavný. Musím říct, že i když jako to vlastně může působit smutně, nebo celá ta situace byla nešťastná, tak jsme jim drželi hrozně palce, ale hlavně jako bylo to svým způsobem inspirující, jako oni opravdu neúnavně prostě lítali a snažili se hasit, i když oni ty Řekové měli docela omezené kapacity, co se týkalo právě hasičských vozů a i těch vrtulníků, ještě ke všemu právě hořilo i v Turecku a potom i na tom Kosu. v Aténách a pak právě ještě někde na pevnině, takže se ty síly tam museli i rozložit a oni opravdu neúnavně prostě den co den právě takhle se snažili hasit. Bohužel se to tam teda i docela rozšířilo, evakuovali tam asi 2 vesničky. Teď už teda nemám info, jestli to tam dali, jestli už to zvládli tu situaci a mají pod kontrolou. Ona chvílema byla pod kontrolou ten požár, ale tam je bohužel tím, že tam byl obrovský vítr a ta vlna veder, která opravdu udeřila, bylo tam fakt průměrně těch 40 stupňů, tak se to nedalo uhlídat, takže jsme se tam s někým bavili a oni říkali, že právě byl problém, že vždycky už prostě nějaký to ložisko nebo ohnisko spíš toho kouře vypadalo, nebo toho požáru vypadalo, že je pod kontrolou, ale potom bohužel prostě třeba fouknul vítr nebo něco a zase se to šířilo dál. Nevím, jestli to bylo i kvůli tomu nebo díky, ale byl tam vlastně i takový jakoby opar, hlavně teda právě asi tak od té doby právě co vzniknul ten požár a to zase produkovalo úplně úžasný západy slunce, jo. Takže ty byly fakt krásný a je pravda, že takový ten mini opárek, co tam byl i přes den, tak to mělo zase výhodu v tom, že nepražilo to sluníčko tak intenzivně. No, tady už jsme v Seven Springs, to jsme byli teda na výletě, my jsme to vlastně zvolili jako takovou alternativu k tomu Butterfly Valley, kde teda právě hořelo bohužel, ale tady to bylo teda taky krásný, i když teda ty prameny byly docela vyschlý, protože to vedro bylo fakt jako úděsný. A kromě toho jsme si tam dali úžasnou teda citronovou limonádu z řeckých citronů snad a s nějakým medem, tak jsme tam viděli krásný pávy, dokonce tam byl teda i takhle maličký páváčátko. No, naštěstí teda potom druhý den, co jsme byli potom v tom Rodosu, jak byl ten blackout, tak už elektrika šla, takže jsme se rozhodli ještě ten další den jít zase do toho Rodosu znova. Měli jsme půjčený auto, byli jsme tam i na různých plážích a šli jsme tam teda ve dne s tím, že si tam dáme něco dobrýho. A naštěstí teda elektrika naskočila, i když teda právě ty 2 dny asi předtím, nebo prostě když byl ten blackout odpoledne a tu noc, tak to vypadalo právě docela strašidelně, protože jsme fakt nevěděli, jestli to bude trvat prostě pár hodin, nebo tu noc, nebo co. Takže to bylo takový fakt vtipný. Nicméně potom už bylo teda všechno v pořádku, nahodili tam síť a mohli jsme si dát teda úžasný jídlo takhle v restauraci, takže to bylo teda moc fajn. No, potom jsme se byli vykoupat, tohle je teda Sampiko Beach a to bylo na východní straně toho ostrova a že tam byl písek, jinak my jsme byli spíš na západní straně ostrova, kde jsme měli i hotel a tam byla spíš oblásková pláž. Obojí má svoje výhody i nevýhody, ale i tak to bylo moc krásný. No a to už je asi z dnešního videa úplně všecko, nebo ne asi, ale určitě. Já doufám, že se vám tenhle ten mini vlog líbil a přeju vám krásný den. Užijte si ještě léto, dokud to půjde. A celkově bych chtěla říct, že i když jsme zažili teda mini blackout a požáry a lítali nám tam vrtulníky, tak i tak to byla prostě skvělá dovolená. A asi jde o to, jaký si to tam uděláte vy a nejde tak asi úplně o to, ty okolnosti, což je vlastně takový moje motto nebo můj prostě způsob myšlení, že se snažím takhle si to vždycky nastavit, protože jinak bych vlastně strávila vlastně dovču, nebo takhle nechtěla bych prostě dovolit, aby mi něco zkazilo dovču. Bylo to opravdu fajn, nabilo mi to energii. Co se týče knížek, ty vám ukážu potom samozřejmě v přečtenu, ale jinak teda držte palce, ať to tam nějak zvládnou ty vlny veder, nejenom v Rodosu, ale celkově v Řecku na ostrovech. A no, to už je asi teda všechno z dnešního minivlogu. Já vám děkuju za shlédnutí, se mějte moc krásně, u nějakého dalšího videa se asi uvidíme. Zatím, papa.